S tím rozdílem, že oni nemají ušní boltce. Oni mají takové otvory do té hlavy, které jsou porostlé peřím. Ale i tak sovy mají vynikající sluch. Tak a poněvadž nám tady dravci budou létat nad hlavami, tak já bych chtěla poprosit návštěvníky, co máte děti na ramenou, abyste je dali dolů, aby náhodou ten dravec ho nesrazil, nebo aby se pak ten dravec také o to dítě nezabil, takže děkuji. Tak a sovy také mají oči umístěné vepředu na hlavě, jako my lidé, a aby se sovy mohly kolem sebe pořádně podívat a rozhlédnout se, tak k tomu jim napomáhá jejich neuvěřitelná pohyblivost hlavy. Takže sovy hlavou můžou otočit až o 270 stupňů. Takže to znamená, že sovy otočí hlavu téměř kolem dokola. Mohutnosti. A jejich hřebínkovité konce letek jim umožňují zcela nehlučný let. Takže sovy, když za tmy létají a loví, tak oni nejenom, že v té tmě nejsou nejlepší v celé zvířecí říši. Tady si můžeme říci příklad, že když je v noci úplná tma, nesvítí ani měsíc, ani hvězdy, tak ty sovy za úplné tmy vlastně také nic skoro nevidí, takže oni, když loví, tak se řídí převážně sluchem. Takže my tady máme víra, vír viržinský je blízký příbuzný víra velkého, vír velký je největší sova na celém světě. Já jsem říkala, že sovy jsou dravci noční, létají za tmy, takže po setmění. Takže ještě jednou, vír viržinský, Vicky, poslední ze sov. Můžete mu zatleskat. Opět připomínám, pokud máte děti na ramenou, dejte je radši dolů. Děkuji. Tento dravec nám tady bude letat trošku jinak, než nám letaly ty sovy. Sovy letaly vlastně pouze na rukavici, což je základ výcviku. Tak určitě jste si také všimli, že měl dravec na hlavě čepičku. Čepičky se používají před výcvikem po výcviku a hlavně jim slouží k jejich bezpečnosti, protože dravci mají vynikající zrak, svou letící kořist vidí na velikou vzdálenost. Takže dravcům se dávají čepičky z toho důvodu, aby ten dravec seděl vlastně v bezpečí. Atrapu a té se říká vábítko. Vábítko je kožená atrapa, která dravci připomíná letící kořist. Tak a sokolník vábítkem otáčí, uhýbá, dělá kličky, dravec na vábítko útočí, snaží se ho zachytit, ulovit. A dělá se to z toho důvodu, aby si dravci zvýšili, poprosím děti dolů z ramenou. Tady jde o vaše bezpečí, děkujeme. Takže sokolník vábítkem otáčí, uhýbá, dělá kličky, dravec na vábítko útočí, snaží se ho zachytit. A dělá se to z toho důvodu, aby si dravci zvýšili svoji fyzickou kondici a obratnost v letu a v lovu. A začátek výcviku probíhá pomaleji, nejprve se dravci na vábítku krmí, potom se dělají 2, 3, 4 průlety a podle schopností dravců se tyto průlety zvyšují. Poté, když nám ten dravec z těch průletů na to vábítko udělá tak okolo 150, tak víme, že jsme dravce dobře vycvičili a můžeme je použít k lovu živé kořisti. Nebo se také můžou navrátit zpátky do přírody. Raroch velký je u nás poměrně vzácný dravec a na našem území hnízdí na Jižní Moravě a také na Znojemsku. A to okolo pouhých 10 až 15 hnízdních párů. Proto se sokolníci snaží o odchovy, tyto dravce odchováváme v zajetí a navracíme zpátky do přírody. Takže do přírody už jsme vypustili nějakého toho raroha, také sokola stěhovavého. Sokolů jsme vypustili za naši existenci už okolo 30 jedinců. Tak a tady už máme konec výcviku na vábítko. Který teda spočívá v tom, že sokolník vábítko buď to zahodí nebo položí na zem, dravec ho zachytí, uloví. A takže v mysli dravce to proběhne tak, že křídla mají dlouhá, špičatě ukončená, krátký ocas
a těmi křídly za letu intenzivně mávají. A takže díky tomu dosahují poměrně vysokých rychlostí. Takže například raroch svou největší rychlost může vyvinout až okolo 250 km/h. Přitom nepatří mezi nejrychlejší dravce. Nejrychlejším dravcem se stává sokol stěhovavý. Ten při útoku na kořist je schopen vyvinout rychlost až okolo 380 km/h. Takže sokol stěhovavý je opravdu nejrychlejší tvor na celé planetě. Ale vy jste si v letu prohlédli největšího sokolovitého dravce, který žije v České republice, je to raroch velký. A potom mezi nejběžnější sokolovité dravce u nás patří poštolky obecné. Pokud vás zajímá, čím je krmíme, tak dostávají jednodenní kuřata, také se jim dávají laboratorní myši, potkaní, křepelky a holuby. Strava musí být nejbližší, jakou oni loví v přírodě. Horko těžko by si takový dravec v přírodě ulovil prase anebo krávu. Tak zase ještě dravec dostane čepičku, aby se potom svém výkonu sklidnil. Tak a vy se můžete rozloučit s rarohem velkým. A už tady létá další dravec, který patří mezi dravce krahujcovité. A je to sameček Káněte Harrisova a říkáme mu Fanda. Tak a Fanda teďka bude čekat na svého spoluletce, takže se nám tady párkrát pružene. Takže Raroch se s vámi loučí, můžete mu zatleskat. Káně, je to Káně Harrisova a říkáme mu Fanda. Káňata Harrisova jezdí v Jižní a Střední Americe a oproti našim dravcům máme úlovek. Nemáme úlovek, máme úlovek. Tak tady jste to viděli v přímém přenosu. Jak vlastně takový dravec loví. To nebylo v programu. Lovu zdar. Takže se budeme věnovat káněti. Máme tady Káně Harrisovou z Ameriky. A Káňata Harrisová oproti našim dravcům mají mnoho zvláštností. A to takové, že můžou zahnízdit 2x až 3x do roka. Naši dravci hnízdí zásadně jenom jednou. A aby se rodiče dobře postarali o svá mláďata, naučili je létat a lovit, tak s výchovou jim napomáhají starší sourozenci. A Káňata Harrisová také loví ve skupinách, jejich lovecké skupiny čítají 5 až 10 jedinců a společně si svoji kořist nadhání a loví. Takže ta jejich lovecká úspěšnost je o něco vyšší než u těch dravců našich, kteří vlastně loví jednotlivě anebo v párech. Tak, další dravec, který už nám tady létá, tak je sameček orla mořského, říkáme mu Filip. Filip vám bude létat nad hlavami, poprosím, abyste zůstali sedět. Pokud máte děti na ramenou, opět nesmí dát dolů. Takže orel mořský, největší krahujcovitý dravec, žijící v České republice, váží od 3 kg do 6 a rozpětí křídel může mít až 2,40 m. Tady si můžeme povědět, jaký je rozdíl mezi samcem a samicí u dravců a u sov. Samci jsou vždy o 1/3 menší než samice. Takže samec orla mořského váží od 3 kg do 4, savičky váží od 4 až do 6. My tady máme samečka, náš Filipek váží 3,20 kg, rozpětí křídel 2 metry. Potom takový orel mořský k svému životu potřebuje velké vodní plochy, kde převážně loví svoji kořist, to jsou ryby. I když není pravidlem, že by vybral celý rybník, jak si mnoho rybářů myslí.
Orel mořský, ač je to velký dravec, je větší než orel skalní a tak je z větší části mrchožrout. Proto oni v přírodě požírají uhynulá a poraněná zvířata. Takže v přírodě orel mořský funguje jako zdravotní policie. Takže oni ty mršiny zdechliny odklizejí a likvidují. V České republice orel mořský hnízdí v jižních a v severních Čechách a také u novomlýnských nádrží, a to okolo 30 až 50 hnízdních párů. Do České republiky orel mořský byl dovežen v roce 1973. Od té doby se tento orlům u nás poměrně daří, že tam, kde jsou větší vodní plochy, tak tam orla mořského už také můžeme zahlédnout. Například tady na Jihlavsku byly zaznamenány 2 hnízdící páry. Takže máme tady orla mořského, který patří u nás mezi největší krahlicovité dravce. Potom nám tady létá sameček Káněte Harrisova jménem Fanda. Zás v České republice mezi nejběžnější krahlicovité dravce patří káňata lesní. Opět káňata lesní známe, vídáme je létat v přírodě, létají, krouží nad polemi a nad loukami. Káňata lesní v přírodě většinou loví drobné hlodavce, myši, hraboše. A tyto káňata Harrisova, ty už jsou schopny ulovit větší kořist, a to až do velikosti divokého králíka. Proto se káňata Harrisova staly velice oblíbenými dravci u sokolníků. A to pro jejich schopnost lovit a pro jejich krotkou povahu. Tak tady určitě také slyšíte, že nám dravci zvoní, to protože mají na nohách rolničky. A rolničky se nepoužívají z ozdobných důvodů, ale z praktických. A to proto, že když se z dravci někde létá, tak nám můžou zasednout někde do vysoké trávy nebo někde do korun stromů, odkud my ty dravce nevidíme, ale podle zvuku rolniček je slyšíme, takže si je dohledáme. Takže v letu největší krahlicovitý dravec, orel mořský Filip. Tak a s Filipem jste si mohli prohlédnout káně z Ameriky jménem Fanda. Tak, než se nám připraví další dravec, můžeme si povědět, k čemu se dravci používají. Také se používají k biologické ochraně letišť. V těchto prostorách se zdržují hejna ptáků, jako jsou například havraní, holuby, racci, a dravci je svojí přítomností odplaší. A je to z toho důvodu, že když tam startují nebo přistávají letadla, a tak by mohlo dojít s těmi ptáky ke kolizi. Proto jsou na letištích profesionální sokolníci a párkrát za den vypouštějí své dravce. Tím pádem ten letecký prostor se stává bezpečnější. Takže za chvilku další dravec, bude to vlastně velice blízký příbuzný našeho orla mořského, akorát s tím rozdílem, že tento dravec obydluje Ameriku. Je to orel bělohlavý a říkáme ji Agáta. Takže orel bělohlavý známe z Ameriky, je to vlastně takový americký symbol. Orel bělohlavý je vlastně symbolem již od roku, nebo tak to mají ho ve znaku již od roku 1783. Takže opravdu je to jejich národní symbol. Takže je velice blízký příbuzný od orla mořského u nás. Orel bělohlaví se v přírodě živí hlavně rybami, takže letí nad vodní hladinou, když uvidí rybu, sebere, letí dál.
A orel bělohlavý, vlastně, když hnízdí, většinou hnízdí buď to na vysokých stromech, také na skalních útesech. Svá hnízda orly obydlují po desetiletí. Takže každým rokem si to své hnízdo opraví a přistaví. Takže hnízda orlů za několik desítek let můžou vážit až několik tun materiálu. Potom orly snáší vajíčka, orel bělohlavý, orel mořský snáší 2 až 3. Z vajíček se vylíhnou mláďata, u dravců a usov je to tak, že mláďata rostou pouze na hnízdě. Než dorostou do této velikosti, jak je vidíte, tak jim to trvá 3 měsíce. Okolo 3. měsíce vlastně opustí to své hnízdo, mladý orel, učí se létat a lovit. Tady si můžeme říci, že když orel bělohlavý opustí to své hnízdo, a tak je celý tmavě hnědý s černým zobákem. Vlastně až v dospělosti má bílou hlavu, bílý ocas. Také mu za tu dobu zežloutne zobák a zesvětlá oko. Takže asi tak do 4 do 5 let je orel bělohlavý. Vlastně vypadá úplně stejně jako orel mořský. Potom jsem také říkala o dravcích sokolovitých, že mají dlouhá, špičatě ukončená křídla, krátký ocas. Dravci krahujcovití mají křídla kulatě zakončená a v letu si můžete všimnout v křídlech jednotlivých per. Ocas mají delší oproti tělu, který vlastně slouží jako takové kormidlo. Poněvadž tyto dravci převážně hnízdí v lesích a v parcích. Takže ten ocas jim napomáhá ke kličkování, k manévrování a k brždění. Potom také tyto velcí dravci k svému letu často využívají teplé vzdušné proudy, a které je vynášejí do velikých výšek. Tam bez mávnutí křídly jsou schopny nalétat až několik stovek kilometrů. Například takový orel stepní, ten při svém tahovém období za jeden den těch kilometrů můžou nalétat až 600. Takže většinou teda dravec hnízdí někde vysoko na stromech, odkud se jim lépe létá. Tady jsme třeba například v Doliku. Tak oni létají těsně nad tou zemí. Takže tady jste si teda prohlédli orla bělohlavého, máme tady samičku Agátu. Je 25 let. Takový vír velký, vír viržinský, puštík bradatý, ty se dožívají 30 až 50 let. Pak nastupují orly, ať skalní, stepní, mořský, královský, ty se můžou dožít 50 až 70 let. Nejdelšího věku se dožívají supy a kondoři a ty se můžou dožít až 100. Nejstarším supem byl sup hnědý, který žil v zoologické zahradě v New Yorku a dožil se 116 let. Tak a my si také ukážeme jednoho takového supa, sice není tak starý, jsou mu teprve 3 roky, takže všechno zatím ještě v začátcích, takže se všechno učí. Takže máme tady supa bělohlavého, který váží od 9 kg do 11, rozpětí křídel mají až 3 metry. Tak sice jsou supy mrchožrouti, takže v přírodě se živí hlavně mršinami, ale poněvadž vlastně není v přírodě, máme ho tady mezi námi, tak nepohrdne ani živým, takže si na něj dávejte pozor. Supa bělohlavého také poznáme podle jeho nápadně dlouhého krku. Vlastně když letí, tak má ten krk vlastně do esíčka. Supy mají velice silný, ostrý zobák. Zobákem jsou schopny rozstříhat kůži uhynulého zvířete za několik desítek minut, aby se dostal na to nejlepší, co jim chutná. To jsou samozřejmě vnitřnosti, proto také mají hlavu buď to takto chmířatou, nebo úplně holou, protože jak mají tu hlavu většině někde vevnitř, taky mají od krve. Ta krev jim na těch hlavách zůstává, ulpívá.
Když mají takto krásné chmíři, tak se jim to z té hlavy pěkně oloupe. Takže my si ukážeme běhacího supa, bělohlavého, kterému říkáme sup. Neukazujte mu batohy, jak náhodou nepřijdete o peněženky. Tak, také jste si určitě všimli, že máme dravce uvázané za nohy a není to proto, že bychom chtěli dravce týrat anebo trápit, ale takto se dravci uvazovali už od vzniku sokolnictví. Sokolnictví je již zde přes 4000 letí a je to vlastně starý způsob, jak držet sokolnicky vedené dravce. Tak a pokud by vás o nás ještě něco zajímalo, můžete se podívat na naše webové stránky, které zní www.dravci.com. Budeme rádi, když nás na těchto stránkách navštívíte. Takže bělohlavý jménem Sup byl poslední dravec, kterého jsme vám chtěli dneska ukázat. Já doufám, že se vám dravci líbili a že se zase někdy z Zoo Jihlava setkáme. Díky za pozornost, nashledanou, ahoj! Takže děkujeme a nashledanou. Také vás musím pochválit za vaše krásné poklony až k zemi. Pak tady máme ještě možnost focení s dravcem na rukavici za malý poplatek v hodnotě 20 korun. Jestli máte někdo zájem, tak se za chvilku sejdeme na place.